Pojedeme. Vítám vás u dalšího dílu veskrze optimistického a veselého pořadu ZZ Koloniál. O pořadu o knížkách a o muzice. Já tady mám dneska vzácné hosty, spisovatele Michala Vývega a básníka a prozaika a vydavatele Martina Rainera Pluháčka. Hned se jich zeptám první otázku. Ogaři, co vás přivedlo do Zlína? Tak Ogaři, řekni. Představujeme novou knížku. Román pro ženy. To napsal spisovatel Vývek. Já myslím, že to široká veřejnost už zaregistrovala, že tuhle knížku. Já se tě zeptám takovou dosti komerční otázku. Proč jsi sáhl po Červené knihovně? Jako po inspiračním zdroji. No mě to prostě provokovalo. Červená knihovna se čte, že jo, to všichni víme, je to čtenářsky atraktivní žánr. A já jsem si říkal, no, v čem je chyba, že se tomu tak vysmíváme, jo, jako někdy. A když jsem si tak jako rekapituloval běžný sižety těch harlekinů, tak to jsou příběhy třeba jako byla vdaná, ale její srdce patřilo jinému. Tak, a já jsem si vždycky říkal, že přece to je příběh naprosto banální, běžný, který se stává všem i těm lidem, který harlekiny nečtou. Takže jsem došel k tomu, že chyba je v tom, že to je blbě napsaný, a ne o čem to je, jak to řekl teda tak velmi zjednodušeně. Říkal jsem si, že to přece jde napsat i dobře, a o to jsem se pokusil. A to se mi povedlo. Takže Martine Pluháčku, vydavateli, básníku a spisovatel, je to na tobě. Co bys doporučil našim divákům? Knižní typy, četbě, prohlížení? Jo, no já to mám poměrně těžký, protože stíhám číst některé tituly z vlastního nakladatelství, no tak ty doporučovat nebudu, že to bylo trochu ekelhaft. To je škoda, protože to jsou tituly dobré. No ty jsou samozřejmě skvělé, ale o jednom z nich jsme tady už dneska mluvili, že no. Román pro ženy Michal Vývek, tak ten jistě stojí teda za zmínku. A potom čtu hodně věcí, které souvisí s druhou věcí, kterou v současné době dělám, a to je s románem o Ivanu Blatném, na kterém od ledna pracuji. A to je spousta často poměrně odborných publikací. Já mám tady dvě knížky, které teda ale jaksi přesahují jaksi ten úzký žánr. A jednak je to teda knížka Vojtěcha Jestřába, Brno můj Amarkord. Mm-hmm. Vojtěch Jestřáb je takový trošku jako pozapomenutý autor brněnský, velmi dobrý kamarád Milan Kundery, kdysi básník. A mám pocit, že tahle knížka, kterou jsem ani nezamýšlel jako velkou beletrii, spíš takové jako vzpomínky, tak je zřejmě jeho teda dílo, jo, ten opus magnum, protože tam nádherně vyvolává atmosféru 30. let a vzpomíná na věci, které já jsem nezažil, takže to se mi velice hodilo a líbilo se mi, jak je to napsané. No a potom další knížka, která teda, to by byla skoro drzostí doporučovat ke koupi, protože tam vzadu je číslo 1934, já myslím, že to je letopočet, ale je to cena té knihy. Jo. Ale je to samozřejmě nádherná věc, celá historie českého surrealismu. A mě tam zajímalo zejména pár věcí, které se týkají návštěvy Bretona Eliára v Brně, takže to jsem si tam našel, ale samozřejmě je to knížka, kterou teda stojí za to vidět. Michal, mě překvapilo docela, že jsi mezi své knihy vybral knížku, kterou já zrovna čtu. A to je tady ten Kurejši. Hanif Kurejši, to je Brit indického původu. Já jsem od něj čet román Buddha z předměstí, který se mi docela líbil, tak jsem si koupil tohleto. To je úplně autobiografická věc, nebo značně autobiografická. Hlavní hrdina odchází během jediné noci, nebo rozhoduje se, že odejde během jediné noci od manželky. Je to trochu drásavý takový, je to o takových těch dilematech, o těch situacích, které nemají dobrý řešení, obě řešení jsou špatné, ale je to dobře napsané. A prosím tě, neříkám, jak to skončí, a to jsou tak asi v polovině. Jo. Co jsi nám dál vybral, nebo pro naše diváky? No, abychom to vyvážili, tak třeba jednoho českého autora, který se netěší zrovna nějaký mimořádný přízni média, tak je pan doktor Nenadál, to je vynikající překladatel z angličtiny, píše i prózu. A tohle je knížka, která se jmenuje O, jak jsme jiné, já jsem ještě nečet, ale znám ty jeho starší věci, tak tuhle bych chtěl tady připomenout, že vyšla nová věc, jsou to údajně tři novely, odehrávají se v 90. letech. A jdeme. Tak. Prosím.
Jsme ve Forte. Martin Pluháček. Martin, co tě v poslední době zaujalo z muziky? Co posloucháš? Poslouchám obrovskou spoustu věcí, že to poslouchám 25 let. Poslouchám hodně Černotu, Erika Badu, skvělej typ, vynikající hudba. A Randy Crawford, ta vydala teď novou desku, která se jmenuje Play Mode, ale já tady mám, jsem si vybral Naked and True. Deska stará 6 let a myslím si, že za to poslední desetiletí nejlepší kousek. U nás naprosto nedoceněná zpěvačka, fantastická. Randy Crawford, Naked and True. A pak tady samozřejmě koukám na nového Gary Moora, o kterém jsme se bavili před chvílí. Jo. Teď vyšel, vydal disku Back to the Blues, no tak kam jinam by se vracel Gary Moore, ale já chci tady souvislosti zmínit jeho předchozí desku, Dark Days in Paradise, o které se tvrdí, že nebyla příliš úspěšná a kterou miluju. Neuvěřitelný zážitek, že to máš jako když 50-letý dědek, který tady se vrtal 40 let v blues, tak počkej, 50-letý dědek, jako to je, ale to je kdybys, jako zdarážka. Kdybys byl 40 let v rock'n'rollu, tak bys vypadal daleko hůř, než vypadáš teď. Ale já jsem tam byl. Literatura lidi neničí tak jako rock'n'roll. Ale já jsem byl v rock'n'rollu. Pozme o tom, dozme odešli samozřejmě. Vraťme se k subjektu, jak to, se říká. To stříhneme. To subject. No, takže ta předchozí deska Garyho Moora, která je velmi výjimečná v té jeho diskografii, no, je skvělá právě tím, když se tenhle ten jako starý pardál udělá jednu desku popinu. Tak jako prostě jen si to tak jako odehraje. Jako popík prostě. Skvělý. No ale popík Gary Moora, to znamená, že to je něco pro nás jako ano, starý valachy. Ano. A je tady Michal Vývek. Tak co? Co ty posloucháš? Jedeme na Ostro, jo? Jedeme na Ostro, no. Tak já mám dvě tady. Jasně. Tohle je pro mé iracionální záchvaty euforie. Ano. Doporučuji zvlášť těm, kteří tak jako já rádi tančí přecíní před zrcadlem. Monkey Business. Tak jako odsýpá, to je tak jediný, co jsem o tom schopný říct. A tady to je pro takový jako nepřímo depresivní stavy, ale jako pro takový klidný večery. Já jsem to slyšel v Rakousku, když jsme byli lyžovat v jedné takové kavárně a to bylo to tam hrozně příjemné a tak jsem si to koupil a to je všechno, co jsem o tom schopný říct. Takže to jsou tvoje hudební tipy. Díky. Prosím. Děkuji za pozornost, doufám, že příště se zase uvidíme. Zdeněk Zapletal. Zaspíváme si čuníky? Oui, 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 oui. Zpívej. Oui, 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 oui.